14. října 1946 se narodil Jaromír Zelenka, český básník a překladatel. Jaromír Zelenka za průzračného stmívání V září smutné mám tělo, to, že vše je tak jasné. Hranice všeho jsou pevné, nesplývá zvíře z věcí. A stromy nerostou z nebe. Všechno nad sebou, jasné, obrostlé světlem nezdolně cudným, vše je v své kleci. A do domu vcházejí lidé, opily klátí se sami, v podvečer zvláště do jejich kroků neznějí jiné. V září smutné mám tělo, nejsou po ruce klamy a není nic, co by už napřed nebylo v hlíně. I ženy jsou jinak, jak by zpátky se vracely v pany, bez dětí, jak se jí jsou, a však propadlé do jejich tváří. Toužení všech napadají z dlaní a zní to jak rány do plných bubnů. Ech, smutné je mé tělo v září. Benice. Tu trvá pramen, jejíž nese potok, sem vtéká zastavení. Tu otékají keře do rozvlněného slunce a šumí. měl stesk mé kůže po vroucném větru, po andělech, kteří ho provázejí s bylým listím. Tu v odlehlosti je žití bezúhoné pro nikoho. Hle, ve svahu samé milosti dějí se trávě. Spásá ji ticho, již se z ní odpoutává, ve mně rozastřena odvíjí se k nebi. Tu je to stranou, štědře pro zítřejší oči, naléhá na ně natknuté tělo zdejšího světa, o čím nevadí náhlé úbytě zítřejších dní. Potok zve se zde ještě vinný, nepatří v sím. Vesele obvíjí dálky, nímž bude sveden. Lakomě hájím si chvíli, to jim je vyviněn, kdy dobře promeškává se spor. A na výšince čistá větrnost mne objela. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.